Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, dnes to bude recenze. Myslím si, že jedna z posledních recenzí na značku Estyle, protože já už jsem tady ty recenze dělala dvě na tady ty stíny a už si myslím, že potom by to bylo tak nějak na jedno brdo, protože ta kvalita se nějak nemění a zůstává tak nějak stejná. Myslím si, že ještě jedna recenze by mohla být, a to na třeba tušky na oči, na tušky na rty, na linky, něco takového, a třeba tvářenky, ale už ne na stíny. A jdeme na to. Já tady mám tři paletky, které bych vám chtěla ukázat, a potom čtyři oční stíny a potom speciální magnetickou paletku. Takže bude to video recenzovací, ale spíše takové ukazovací, svočovací, abyste viděli, jak ty paletky vypadají na ruce. Úplně první začnu s tady tou paletkou, která mi přišla někdy okolo Vánoc, někdy po Vánocích, a to je paletka Posh 8. A ta vypadá takhle. Je to paletka Perfect Harmony palet, já tady těch paletek mám doma spoustu. Některé ty odstíny ráda používám a spíše bych je sestavila trošičku jinak, nebo bych ty stíny dala do jiné paletky. Ale mám tady strašně ráda ty stíny v prostředku, ten zelený, ten je zajímavý, takový mint, smaragdovo zelený, něco mezi. A potom tady ta krásná, taková bronzová. Já vám ty stíny dám na ruku, abyste to viděli. Takhle nějak vypadají ty stíny na ruce. Jinak ta kvalita těch stínů je stejná, tady jsou vlastně většina těch stínů je nějaká třpitivá nebo se šimerem v sobě, takovým drobným. Ty první tři stíny jsou fajn, dobře se s nimi pracuje, ale ty poslední dva, takové ty hodně výrazné, mají sice krásnou pigmentaci, když to dám takhle na ruku jedním tahem, tak vypadá to nádherně, ale mě se s těmi stíny špatně pracuje, mě hodně opadávají jakoby pod oči, a i když si dělám make-up naposledy, tak prostě hodně mi se mi jakoby drolí, je to taková máslová konzistence. Takže já na to používám prsty, dávám si vlastně na to pohyblé víčko prsty, aby mi co nejméně opadaly. Ale jinak jakoby ty stíny jsou fajn, krásná pigmentace, nádherná, akorát se mi s nimi hůř pracuje. Já mám od Estyle mnohem raději matné stíny, a to je tady ta paletka, 7. Purple Rain. A to je taková paletka růžových tónů, fialových tónů. A tady jsou vlastně všechny stíny matné, s těmi se mi krásně pracuje. Možná tady ten první, tady je takový s lehkým šimerem. Ale s těmi stíny se mi dobře pracuje, dobře se do sebe zapracovávají, tady ta fialová nádherná, já mám ráda fialové oční stíny, takže s těmi se mi dobře pracuje, krásně se do sebe jakoby vpíjejí, dobře se do sebe vmíchají. Tady tu paletku strašně ráda používám, mám ji mnohem raději, než tady tu poštu jsem použila dohromady třeba pětkrát, tady tu používám hodně často. A poslední, co vám tady budu ukazovat, tak to je paletka 6 Crazy, a to je prostě crazy paletka, a ta je boží, ta je úžasná. Můžete ty stíny samozřejmě mezi sebou různě míchat, takže když smícháte tu modrou a tu růžovou, tak vám vznikne hodně výrazná fialová, když smícháte žlutou a tady tu takovou tyrkysovou, tak vám vznikne taková ta neonová zelená. Takže tady tu paletku můžete různě experimentovat, a já tady tu paletku určitě využiju na nějaké letní tutoriály, protože se těším, že udělám nějaké bláznivé. Jinak pigmentace krásná, dobře se mi s těmi stíny pracuje, jsou, jak jsem říkala, matné, takže ty už jsou mnohem lepší, nějak mi neopadávají. A potom mi přišla nová kolekce, tady ta na jaro. Mám tady stíny, 4 monostíny, jsou to z kolekce Wet and Dry. 11 Pamela, to je krásná zelená, potom 12 taková tyrkysová modrá, Celebration, 14 Poppy, to je taková šedivo modrá, a 13 Hypnotic, to je taková džínová modrá. Těmi stíny se pracuje opět dobře, dobře se nanáší, dobře se jakoby mezi sebou blendí, nemají v sobě nějaké velké třpitky, takže se mi tentokrát nedrolí, a dobře se s těmi stíny pracuje, takže pokud chcete, tak určitě tady tu kolekci se můžu doporučit. Tohle bude taková docela rychlá recenze, protože poslední věc, kterou tady mám, tak je tady ta magnetická paletka. A tady ta paletka je přímo z jejich e-shopu. Je to paletka na 2, 4, 6, 18 očních stínů od Estyle. Já moc nepoužívám právě tady ty monostíny, protože to musíte zvlášť rozdělávat, je to pro mě hodně nepraktické. Takže jsem si všechny ty monostíny vytáhla z těch krabiček a dala jsem si do tady té magnetické paletky. Jediný stín, který sem nepatří, tak je tady ten červený, to je Jordana. Ale jinak jsem si vlastně sestavila svoji paletku, se kterou můžu různě manipulovat, můžu ty stíny různě rozházet a takhle prostě vytáhnout a zadělat. Je to strašně praktické, já mám vlastně obrovskou paletku, tak když to srovnám s těmi malinkatými, obrovskou paletu očních stínů. A tady ten stín poslední, co je v paletce Posh, mám ještě v tady té paletce
smoky, čtyřka. A to je dobrá paletka, ale zase tady ten stín hodně drolí, hodně takový drobivý, opadává, takže ten moc ráda nepoužívám, ale ostatní jsou úplně fajn, matné, takže ty jsou v pohodě. Moje úplně nejoblíbenější paletka od Estée je tady ta, to je Nature 1 a to je 5 očních stínů, které jsou úplně super, dobře se s nimi pracuje, dobře drží na očním víčku, dobře se mi s nimi pracuje, takže pokud děláte třeba neutrální paletku očních stínů, tak tuhle můžu doporučit. Klidně, pokud máte rádi fialové tóny, tak ta Purple Rain, to je moje asi druhá nejoblíbenější, bych řekla, po té Nature. Těším se na léto, až se vybubnu s tou Crazy paletkou. Jak jsem říkala, pokud děláte oční stíny, které jsou za dobrou cenu, je to česká značka, dobrá kvalita, tak si myslím, že Estée pro vás bude úplně super značka, super volba. A to ode mě všechno. Já si myslím, že tady tímhle videem bych skončila tady tu recenzovací sérii na Estée, ale možná, jak jsem říkala, ještě bude nějaké video v budoucnu, třeba na tušky nebo na něco takového, ale na stíny už bych to ukončila, protože bych se opakovala. Ty stíny jsou určitě moc fajn a ráda třeba ten Moonlight, ten světlý, ten bílý použijem jako rozjasňovač. A to je ode mě pro dnešek všechno, mějte se krásně a ahoj příště!